dětství jsem se všeho bála. Do školy jsem šla dokonce o rok později. Jelikož jsem se bála vůbec slizny. Ve škole jsem se seznámila s Kipšou, která mi byla vždycky oporou. Strašně jsem se bála, ale když jsem měla nešpicu, také mě vzala mě za rameno a dodala mi odvahu. S její pomocí a pomocí svých spolužáků jsem zvládla svou školu a 4 roky znali. Dnes mi si svůj život nedokážu představit. Teď jsem ale v 9. třídě a když jsem budu stěhla. Stěhla daleko, kde nikdo z mé třídy roste. Nebyly tam Zuzka, sluníčko naší třídy, nebo Terka a Mitša, Terka a Hanka, které radí vždycky, když mluvím. Ale nebyl tam ani kluci. Jirka, který taky rád radí, nebo Kryško, nebo Danek, který jsem ještě tam byl smějí, Jirek byl slona. To prostě má třída a místě. Bez něj si svůj život prostě neumím představit. Mám smíšené pocity a to jsem nedopočinu toho vrátit, která má stejnojmenný název, Poučím se Zelaté. Zbore moje třído, píšu bílou křídou, jako bílým šátkem, když písky máme zavojáky. Zbore moje spolužáky, hlídat vás budou moji strážky, moji bílí anděle. Zbore píšu na papíry, zbore moje péčáky. Prožili jsme spolu krásných let, s Nikčou, co znám od školky. Vy jste prostě moje třída, jiná vás nenahradí. Dali jste mi bílá křídla, mě to vůbec nevadí. Děkuji vám za ty křídla, vletím až ke hvězdám, do zhora se budu dívat, vám život překypnout. Vyvěřené ze zhora, prosím, kde to jsou hlavné, to už bych to je křídla plošně, někde dál, ale ne ze zhora, to ze zhora, když mi to umírá, taky nahoře, někdo dole.